Dobrý den, vážení přátelé života bez hlavy. Každý den zažíváme mnoho stresu. A na ženy je vyvíjen ještě větší tlak a je často těžké se s ním vyrovnat a žít vyrovnaný a spokojený život. Pojďme ale svůj život stresu zbavit. Jak toho dosáhnout? To se rozvíte pod odkazem pod tímto videem. Pěkný den!